No pojďte taky, Kačo. No. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tomášku. Happy birthday to you. Počkej, nech to tam ještě jednou to zapálíme a ta bude foukat, pak jo? A pak voní, no. Because we need to. Nejenom. To you, tak hurá! Ne, ona je malá. Give me papa. Ne. Počkej, na. Máš lásky. Na komentu. Na. Učím mu to má. A ty jsi furt jenom hodnej, nezlobivej, jak dneska si byl. Na, mám, učím mu to. Hodně všechno nejlepší. Ona peníze mu dává. Mám? No, však to je nejlepší. Já mám taky narozeniny. Podej, dejmu. Ráno. No a on dej, jo, to ruky. A Justin mu to dá. Jak si zapálí zpátky, ne? Kde mu toho, ty jsi dítě? Ale Tomáškovi to jde, on má narozeniny. No, vážnemo. Ty jsi blázen. Nemo, no co? Dítě ta dáte, že dáčko. Dátka, jsi tu chtěl být? To je nějaký tmavý, on tam stojí. Ty mi jde! Že mi to tmavý. Očkej, Janko, tobě taky přinese ještě. Přinesou ti. Santa. Jak to? Kačko, nová to Lili, happy birthday, tady máš bundu. Happy birthday to you. Ona chce taky něco. Tak jí dejte chlebíček, nebo něco. Dortíček. Jsme měli koupit taky něco. Kdo tam je pod stolem? Káča ti dá. Jeden na to. Jo, jsou mě. Barva, on si tam hodil tu dvacku i do ptašky. Jo, ukáž to, ty jsi tam hodil. Do kasičky si to dej. Tome, ukážeš mi, kde máš kasičku? Pojď, já se podívám na kasičku. Já si to tam hodím. Káta, hodím do auta, do nafty.